Mikulov z vůní jihu se linulo z pódia a vůní bylo na náměstí opravdu spousta. Stánky byly připraveny uspokojit všechny chutě návštěvníků, ale to hlavní se odehrávalo na pódiu, kde si pro nás Mikulovská rozvojová připravila bohatý program. Nacházíme se na náměstí v Mikulově, kde se již tradičně pořádají velikonoční slavnosti, takzvaný velikonoční Mikulov. My jsme rádi, že konečně ji můžeme uskutečnit, protože vlastně ten poslední byl v roce 2019. V roce 2020 jsme nemohli samozřejmě díky koronavirové situaci nic uspořádat, ale v roce 2021 to bylo virtuálně, takže jsme to natočili dopředu a na velikonoční pondělí jsme to potom pouštěli, aby aspoň mikulovští z toho něco měli. My jsme začali vlastně už ve čtvrtek, kdy jsme měli takzvané interview s Jidášem. To bylo v Závodný. Včera byl Velký pátek, to znamená, byl klid, žádný program se neuskutečnil a teď sobota a neděle bude o velikonočním jarmarku, takže tady máme spoustu trhovců, všech, kteří nabídli nebo přijeli nabídnout svoje speciality. Program na náměstí na pódiu tu bude oba dva dny, dnes do 18 hodin, v neděli potom do 16 hodiny. Zahájili jsme místními, protože vždycky je to o těch dětech, které tady chodí do základní umělecké školy nebo mají svoje soubory. A pak už to bude o starších cymbálových muzikách, to znamená cymbal band, Píštělenka, přijela za námi Martina Trchová s jejím triem a končit budeme dnes Poutníky. A zítra víceméně to bude cymbálová muzika Osminka. Využijeme náš skvělý jazz Petit Kve, který je také mikulovský. A já doufám, že všichni se tady budou bavit a že ty svátky jara opravdu budou v Mikulově obrovské. I když počasí lehce nepřálo, Mikulov ukázal své kouzlo a náměstí bylo zaplněno lidmi, kteří si přišli vychutnat sváteční atmosféru. Samozřejmě Velikonoce nejsou jen o jídle a zábavě, ale svou neodmyslitelnou roli sehrávají křesťanské zvyky. Ten hlavní svátek nastává až zítra, neděle, která se nazývá Zmrtvých vstání Páně, kdy slavíme my křesťané vítězství Ježíše Krista nad smrtí. Prožíváme takzvanou Velikou noc vítězství života nad smrtí. Takže ten hlavní svátek nastává zítra, ale tak už dneska pomalu všechno se připravuje k té zítřejší radosti. Po každé válce přijde mír, po každém smrti přijde nový život. A toto je přesně ten moment, který dneska slavíme. A dovolte mi, abych vám poděkoval za to, že jste přišli společně s námi tuto událost, tento biblický příběh a všechno vlastně i ten nástup jara, protože to je také znovuzrození, že jste to přišli s námi oslavit a poděkovat vám za to, že jste tady s námi, že s námi vždy slavíte všechny krásné akce a dovolte mi, abych vám popřál, abyste si to v Mikulově užili. Co říkáte na účast? Já jsem nadšená, protože jak ještě ve čtvrtek už měli školáci volno, tak už ve středu jsme mohli zaznamenat, že Mikulov plný a praská ve švech. Takže i když to počasí není to, co bychom si přáli, tak je tady opravdu hodně lidí, baví se. Já doufám, že opravdu celý den, odpoledne i večer, tu budeme mít tu účast velkou a jsme za to moc rádi a děkujeme. Co byste chtěl popřát lidem? Tak asi v této době, kterou prožíváme, především hodně naděje, i když se to lehce říká, protože přiznám se sám, když sleduji, co se děje a vidím zprávy a slyším různé osudy uprchlíků a lidí, kteří jsou ve válce, tak je mi hodně smutno a moc tomu ani nějak nerozumím, nebo nedovedl jsem si představit, že by bylo možné ve 21. století tohle zažívat, takže bych přál moc lidem naději. To je právě to velikonoční poselství, že ta smrt neměla poslední slovo, že život, že Ježíš Kristus zvítězil, že kříž nebyl koncem, ale cestou k vítězství, k životu. Takže přeji moc lidem naději, že život je silnější, i když to tak někdy nevypadá.